Potkala jsem chlapa. Na úrovni vzdělaný, vysportovaný. Pozval mě na večeři, do Akordu. Chodí tam na francouzštinu. Ale co pak můžu jít? Jsem tak tlustá. Jdi do něj. V Akordu si vybereš cvičení na míru. Yoga, zumba, step. A zhubneš raz, dva? Akord. Kurzy a cvičení pro radost ze života. Více na www.dk-akord.cz.